Ahoj všichni, vítejte v Udělej si sám, dneska tady bude pár receptů. Takže v tom prvním receptu budeme potřebovat tohleto těsto, to už se kupuje, a nutelu. No a můžeme začít. Potřebujeme ještě takovýhle formičky na muffiny, já mám silikonový, ale můžete mít i třeba papírový. No a pak tady mám skleničku, s kterou to budu rolovat, to těsto. Mám tady prkínko a mám tady takovouhle nitku, kterou to budu potom jakoby krájet. Mám tady ještě nožík. Tak, tady je to těsto. A rozrolujem. Teď to potřem tou nutelou. A zarolujem. Teď si vezmu tu nitku. Položím takhle do kolečka. A odříznu takhle. Tak tohle je ten první dílek. Ten postavím třeba takhle. Zbytek ještě na další dva. A postavím to takhle vedle toho. No a stejně budu pokračovat se všema ostatníma. Vždycky se to rozdělí na tři díly a naaranžuje. Tak, tady mám 6 muffinků hotových. No a dáme je na 15 minut na 180 stupňů do trouby. Spodní horní ohřev. Takhle to pak vypadá. Mají fakt strašně hezkou formu, vypadá to opravdu hezky. Já je vyndám s forem. Tak, další tip na dobrou sladkost, wafle, takový ty čtvercový, mám tady nutelu, mám tady párátka a mám tady ještě takovýhle zdobení marshmallows. Takže praktický je, že už jsou tam vlastně ty mřížky na, jakoby naznačený, takže podle toho to uřežem, takhle na další. Tady zůstalo takový menší. Tak, potřeme tu nutelu. Já jsem tam dala hodně. A na to přijde druhý takový čtvereček. To budou takový jakoby malý sladký sendviče. Díky tomu krému tý Nutella to drží krásně u sebe a i to dobře vypadá. Tak, teď tam vždycky dáme takovýhle, takový párátko s ozdobou. Já mám srdíčka, takže to vypadá ještě o to líp. Napíchneme srdíčko, napíchneme ten sendvič a je hotovo. Takže takhle to vypadá, můžete mít krásný takovýhle snack na party. Teď tady má milkshake. Potřebujete jahodovou zmrzlinu, pak tady jogurety. Mám jich 5. Pak mám 200 ml mléka, pohárek jogurtu. Já mám 60 gramů, pak tady mám šlehačku a nějakou hezkou sklenici. Takže k té zmrzlině přijde mléko,
jogurt. No a ty tyčinky sladký. Teď to pořádně rozmixujem. Já mám tyčový mixér. Ty tyčinky jsem tam dala jenom 4, jednu si nechám na zdobení. Tak, teď ten shake nalijeme takhle do skleničky. Dáme tam porci šlehačky. A jednu čokoládovou tyčinku jako ozdobu. Další nápad. Potřebujete borůvky a potřebujete hrozno. Ty borůvky se hodí až tak nejlíp, můžete vzít třeba i něco jiného, ale já preferuju tohle. A pak tady mám takový fixky, s kterými se dá psát normálně na jídlo a je to jako poživatelný. Takže napíchneme prostě jednu po druhý takhle na špejly. Vzadu necháme trošku místa, aby se to dalo držet a napichujeme. No a dopředu dáme takhle tu velkou, ten jeden hrozen. Tak. No a teď už jenom nějaký vtipný obličeje. Tak a červíci jsou hotoví. Další nápad. Budeme teda potřebovat. Bude to docela rychlý, budeme potřebovat pár věcí a budeme teda potřebovat mouku, 5 lžic, 2 lžice cukru, vejce, trošičku prášku do pečiva, 2 lžice oleje a zdobení. Pokud nemáte zdobení, tak to vynecháte prostě. Můžete tam dát třeba i kousky čokolády. Tak, vezmeme lžíci. Tu už dáme na stranu, protože nebudeme potřebovat. No a teď vidličku. Rozbijeme vejce. Zakvedláme. Přidáme cukr. Olej. A teď tu mouku a trošinku toho prášku do pečiva. Tak rychle máte takový hezký hladký těsto, ještě to takhle dozdobíme. Zamícháme. No a teď samozřejmě do mikrovlnky. Asi 90 vteřin, 800 W. No a takhle rychle je hotovej tenhle desert. Krásně to vypadá s tím zdobením. Dáme tam ještě šlehačku.